Tak jo, vítám vás u svého prvního videa na YouTube. Dneska vám ukážu takový celkem krásný mod, se mi zalíbil. To je vlastně mod na ohňostroj. Vlastně ono to střílí rachytle a oni explodují nahoře a dělá to takový pozoruhodný tvary náhodného druhu. Samozřejmě to je nějaký smyčce. Crafting vlastně jsem zapomněl trošku vysvětlit. Dáte také iron goty a do prostě dáte stone torch, máte pak firebox, nebo tak nějak se to říká, co dám, jsem moc dobrý angličtinář. Takže tady máte iron god, stone torch, vezmete, přesunete, postavíte a právě když na to kliknete, tak vlastně vystřelí raketyle. Samozřejmě je to vidět. Je to vidět krásně v noci. Sakra, tady ta mapa je nastavená tak, že vlastně je den. Tak nic. Jasně, ono to střílí, ale to krásně v noci, že to je krásně vidět. Jinak oni tam jsou náhodní raketyle, a střílí to různě. Vím, že některá raketyle, když bouchne, tak ona se rozprskne, pak spadne na zem a ještě bouchá na zemi. Já jsem si ještě připravil toho menší ukázku tady. Vlastně při tady tom patentu rychlýho, že on je vlastně možno ukázat, že vlastně bude možno to vidět i takhle. Někteří to dělají tak, ale moje oblíbená varianta, teda pro mě oblíbená varianta je toto, protože to pro mě je statičtější tady ten druh. Menší upozornění ohledně tohoto modu, že když dáte vlastně také, když spojíte více těch u tady toho patentu, tak oni budou bouchat jenom nějaký. Takže zbytek vlastně nevybouchne a jenom to udělá ten zvukový efekt, jak to letí nahoru, tu světelnou čáru, jak to udělá nahoru, ale nevybouchne to. No jinak tady máte, takže krásně bouchá. Takže je to taková nádhera, jak to bouchá. Když poskládat za různých rozmezí po celé mapě, tak máte krásný ohňostroj. Nepodpaluje to nic. Jestli si myslíte, že to něco podpálí, tak to na omylu, ono to nic nepodpálí. A když vlastně dáte nahoru nějaký item, já to ukážu, jak to myslím. Když taky třeba postavíte nad to něco, nějak to zabarikádujete, tak ono to nevyletí nahoru, ale bude to bouchat při zemi. Takže jestli jste mě neslyšeli, takže já se radši zopakuju. Vlastně, když to dáte nahoru, tak ono to bude lítat nahoru a bude to bouchat také při zemi, jak jste viděli. Tak, toto je všechno, já se s váma loučím. Budu dávat ještě i nějaký videa a to je zatím všechno. Tak jo, zdravím se a mějte se hezky.